Paperáček. Nejlepší start na cestě do velkého světa. Vytváříme zde podnětné prostředí moderně vybavených tříd. Máme k dispozici velké dětské hřiště, bylinkovou zahrádku, kde děti pozorují nejen změny v přírodě. Děti jsou obklopeny respektujícím přístupem jedinečného personálu. Pro děti si připravujeme zajímavé aktivity z prvky angličtiny, logohrátek, robotiky, tance a zpěvu. Připravujeme děti nejen na vstup do základní školy. Zveme k nám divadla, kouzelníky, zvířata. Děti zde mají širokou škálu různých aktivit. Docházku přizpůsobujeme potřebám rodiny. Stojíme za vámi, když si plníte nejen své pracovní sny. Z náruče rodičů do dětské skupiny Paperáček.